po 100 letech zjevuje se. Volání zní temným lesem. Strážce slábne, hledá všude, kdo za ně lesům vládnout bude. Stín až změní se zas v den, bude strážce vyvolen. Neboj, on se vrátí. A co když ne? Takhle dlouho ještě nikdy pryč nebyl. Tak si pro něj dojdu a dostane cepata. Kam jdeš? Až se vrátí, tak bude mít hlad. Do lesa! Utíkej domů! Dávej dobrý pozor, lese. Kdo ti jaký osud nese? Přichází-li člověk vlídný, mírný buď a zůstaň klidný. Ve zlém vstupuje-li k tobě, zlem mu oplať 100x. Kdo má s lesem záměr špatný, stihne ho trest neodvratný. Dřív než slunce zaplane, lesní pán ho dostane.
Jak to, že ještě nespíš? Tati, měli jsme tu nočního hosta. Akorát celá... Řekl jsem ti, běž spát. Aničko, jdeme. Čí to je? Pytláku. Podíváme se tamhle.
co to je? Počkej tady. Borek už se nevrátí. Byť, tati. Neblázni. Tak co to tam bylo? Nic. Jenom skládka. Pojď. Tati, nechoď. Musím. Mám vlase škodnou. Ale škodná je přece taky potřeba. Aby se něco nepřemnožilo, že jo? To máš pravdu. Ale aby se vlase nepřemnožila škodná, tak ji musí lidi lovit. A lidi? Co lidi? No kdo loví lidi? Lidi neloví nikdo. Neboj. On to tak nemyslel. Ale táta je hodnej. On taky les chrání. Slib, že mu neublížíš.
Aničko? Aničko! Tati? Proč byla? Přišel za mnou kamarád. Neboj se, tati, on ti neublíží, slíbil mi to. Zabil Borka, může ublížit i tobě. Ale Borek na něj zaútočí, my se oba nemusíme. Neboj, tati, on nám neublíží. Tati, poslouchej mě. On je strážce lesa, jako ty. On se ti jenom bojí. Bojí ke mně. Ale já tady tátu nemůžu nechat. Les se zachvěl, hýkal pat, sám mu pevnou rukou vlád. Jeho síla vstoupí v tělo, které les by chránit mělo. Splácet bude hřích lidí. Co kdo zasel, stokrát sklidí. Po 100 letech nastal čas. Slyš nového pána hlas. Thank you.